Dámy a pánové, máme tady zase bouři. Jakože bouři jako úplně čas. Kurva. Je strašná bouře. Až to prší. Zají tam dělají... Když to teplujou, ale nebo že třeba nějakým počasním je má šance, že se k tomu padne na mě, protože jsou daný tak jsou a má říkal pan, jo? Ale tady se to může všimnout, že je takový takový. Je těch z toho kde vidět, že to jsou dvě dříze, že jo, a jeden se dub. Je strašná bouře. Jakože fest. Jakože úplně fest. Jo. Vítej, tady dešť. Tam... Jako to je úplně zavřený, jo, ale je to se ještě ještě. Oh shit. Ale ono to i z druhé strany. Jako je strašný, že? Bouře, všechno. Nic tam, co dělat, ale... Jsme tady velký problém s deštěm. Ano, mají si bouřky a bum. No to je nějaké mne ani vidět, že... Jako jde to takový. Ale to asi nevíde tady. No to jenom ťuká. Jo, tak ty nejde vidět. Trochu. Ne, a pánové, mají jdeš, co to cenej. To se už, co jsem říkal, že jo. Tak co tam bylo asi tak dělat? To svojí, to jste vědět, když byly hice. Ještě? Jo, já myslím, že jako něco zkovat. Jo, je to zvíře něco, ale... Nic moc. Kávo, ty kapky, kurva. Když jde to nebe, tak je strašně těžko. Tři nebe zaplnění a machama, že jo? Nějaký vás a stej. No, takže se skokává. Takže jsem nebyl venku, tyjo. To je strašně. Takové strašně ještě. Když by už to se stalo. Jako je furt ještě. To je na těch oknech. Jo. To si byla. No tady na těch kapkách. Ono tady moc je. Když to zapíším, tak už. Ano, já začnu na tom stejný telefonu. Ano. Já si říkám, že to bylo stá. Já se dělám počasí, že jo. Já mu to nezachrání tady nikdy. Ze zlova to nemají ani třikrý, takže byt a ty já. Obávám se, že někdy si k tomu spadne. Ale spíš ty břízy. Břízy ty už jsou... Ojo. Shit. Tohle musí být hodně kilometrů za hodně, jo, ten vítr. Mluvil se o jasné výšky. Jako... Jako... Je jako 14 hodin. A je déšť, je bouře.
Zemější je příjemš. Ale fouká jako saš, jo. A zvám, že jen si k tomu spále. Jak to drží se, ale... Že mi to trstalo, ale jak je to silný. Ukrýs, kapuj se. Ale to je nejvíc. Než ho uvidím, co tady šve, za dělám čas. Tomorrow is...